Milí posluchači, srdečně vás vítám u dnešního zamyšlení nad Božím slovem. V posledním čase tak nějak více přemýšlím o tématu, jako je modlitba. A tak dovolte, že se s vámi budu sdílet takovým jedním z postřehem. Pan Ježíš, on se svými učedníky vícekrát mluvil o modlitbě. A tak jednou, jako ilustraci, jim vypravil příběh. Příběh o člověku, který dostal v noci nečekanou návštěvu. Jelikož neměl této návštěvě co nabídnout, tak v noci přichází ke svému sousedovi a prosí ho o 3 chleby. Určitě znáte tento příběh, je zapsán v Evangeliu Lukáše v 11. kapitole. Pan Ježíš tento příběh jako ilustraci o modlitbě, on komentoval potom na závěr takovými slovy, že i když ten soused nevstane kvůli přátelství, aby mu dal, co potřebuje, tak vstane kvůli jeho neodbytnosti a dá mu všechno, co on bude žádat. My se modlíme. A když se modlíme, tak očekáváme a chceme, aby ty naše modlitby byly vyslyšeny. A naše modlitby vlastně mohou být vyslyšeny buď na základě té neodbytnosti, anebo na základě přátelství. A tak máme 2 možnosti. Buď v životě půjdeme cestou, kde na modlitbách budeme stále Boha přesvědčovat o tom všem, co nutně v životě potřebujeme. A v tom budeme velice vytrvalí, neústupní, neodbytní, vtíraví, dotěrní a budeme stále žádat a prosit a prosit. A nebo je ještě jedna cesta. Budeme žít v souladu s Pánem Ježíšem, v přátelském vztahu s Bohem. A ten nebeský Otec bude naplňovat naše potřeby v životě, které my máme. Lidé staré smlouvy si museli všechno vydobit. Ale my nežijeme ve staré smlouvě. Žijeme v nové smlouvě. A my můžeme se modlit jinak. A tak někdy naše modlitby nejsou jenom takovým tím křikem a voláním k Bohu, ale nech naše modlitby nás proměňují, abychom skrze modlitbu mohli vstoupit do důvěrnějšího vztahu s Pánem Ježíšem, do toho přátelství. A potom nebeský Otec bude nakloněn našim potřebám a bude naše potřeby naplňovat. Nech Pán Ježíš na tom provází, dává nám moudrost a potom nám žehná. Amen.